the memories, precious moments, you and me. Michal udělal něco tuto sezonu, co jen tak nikdo úplně moc nedělá. Já myslím, že někteří vědí, někteří ne. A nespolivíte. A já bych poprosil slečnu Janu, která by nám přišla říct něco k tomu, co tady Michal provedl. Protože bude lepší, když to řekne ona, než když to tady budu mluvat já. Větě, já moc děkuju za chviličku, kterou mi tady věnujete. Jsem strašně nervózní, takže umluvte můj křeč, ale chtěla bych na tomto místě poděkovat právě Michalovi Honcovi i za mojí kolegyní, která bohužel tady teda dneska nemůže být. Ale stalo se to, že 10. dubna jsme jeli s kolegyní jako počítačky vlastně v autě a měli jsme autonehodu. Skončili jsme vlastně na bopu v Příkopě. Před námi vrba, za námi v autě plno pošty. A neviděli jsme, jak z té pasti vlastně ven. Načiž se objevil Michal Honc, který vlastně neváhal a z toho auta nás vytáhl. My jsme v tu chvíli netušili, že to auto už hoří. Takže za nás určitě, kdyby tam nebyl a nevytáhl nás, tak jsme asi tam zůstali. Aby mu ten vlastně připomínala. Děkuji. Já nevím, co bych řekl, protože dělám věci, které jsou potřeba a které jsou automatické. A jsou okamžiky, kdy člověk neuvažuje a dělá prostě jako stroj, protože když to neudělá, tak to nikdo za ní neudělá jiný. Closed. I heal your hurts and pay the price.
can see the shadow in your eyes. But I don't ask where you've been to.